Jdeme z kopce, no, pojedeme. 50. kilometr. Myslím, že budeme rádi, že se vracíme domů, ale budeme se odprchovat. To si to možná nedají. Je upad? Tam kdyby jeli za mnou, tak tam by to bylo docela dobrý. Tam byla taková hlubší sice brázda, ale pro ně... Tyjo, to se divím, že jsem, když jsem viděl, do čeho jedu, že jsem projel až tak daleko, tyjo. To je neuvěřitelný, tyjo. Tak dobrý to všichni tohle. Ale tam není nějaký problém asi, budu v tom něco toho. Jo, to jsi ty?
kámen. Bo. Natoč ho, ne? Já ho natočím, já to zkusím. To bys tě nikdy nedělal. Ha? Zaškej. Počkej, ty vole! Já, jestli to mám zapnutý, tak to taky natáčím. Jo. To bylo video nebo foto? Video právě. Mělo to být video. Já jsem chtěl video, aby... Jo, to jsem vám chtěl říct, že jeden blbě, že se musím vrátit. Yeah.